Tak ta to se pízdá. Štickolek, finále A. Tentokrát bez účasti Martina Bajera. Včera Jirka Mára, za ním David Kukla. Jirka ale teď hlíznul hadici, David je hodně blízko. Je tam Kaja Novotný, za ním Marcel dostal. Tady trochu díra a všude radius. No, účast značek v této jízdě je taky velmi zajímavá, protože tam je pouze X-Ray a Durango. Kamára si vypracoval druhý náskok. Tady Kukla se pere se soupeři. To velmi blízko, kámo, ty si musel vydat za sebou, Marcela dostává. Že vedoucí je teď na rovině. Za ním se bojí o druhou příčku. David Kukla ztrácí 3 vteřiny, Kaja 4, Marcel dostal 4, René Hruška 7, Filip Rajdus 8, Vojta Chleš 14. Tam ještě vyžinal kolo, Roman Bílek, díky. A na uzávě na to Samuel, se ztrácí 18 vteřin, to i kolem. Právě uplynula 2 minuty jízdy. Průběžné pořadí je následující. 2, 3, 4, 5, 9, 7, 10, 8. Kdo vám bude pouštět? Díky. Jirka Mára 14,5 vteřin. Kaja Novotný ztrácí 6 vteřin. Marcel dostal 8. Kajní Ruska 12. Není z Kudy Brajdu, že ztrácí 16,5. 16 vteřin bych řekl. 16 vteřin, obouvaj. David Kukla zachyboval, dostává se před Jirka, pardon, Kaja Novotný na druhé, na druhou pozici. Jirka Mára stále jde. Kaja Novotný druhý, třetí, David Kukla. Právě uplynula 4 minuty jízdy. Průběžné pořadí je následující. 2, 4, 3, 5, 9, 7, 6, 10, 8. Rovna, prosím tě, kdo jde na čtvrté pozici? Kaja Novotný, 5 vteřin, David, Marcel dostal, se ztrátou 11 vteřin. Takže jde těsně za Davidem. Ano, ano, 10 vteřin. Je soubor na třetí příčku, teď na to je velká věc zadu. Teď na rovince David a Marcel. Dva podvozkýce. Ale Marcel šel do mantinelu.
Takže pak máme Jirku Málu, který tady už bude pouštět. Děkuji. Poslední kolo. Tři. Konec jízdy. Pět. Konec jízdy. Hej, Adame! Deset. Konec jízdy. Dvě. Konec jízdy. Osm. Jak můžeme nasazovat do studula? Devět. Konec jízdy. Sedm. Konec jízdy. A ještě kešel v posledním kole. Konec jízdy. Čtyři. Konec jízdy. Všichni konec. A zvítězil Jirka Má. Do začátku.